Takže čau lidi, tady Rejkor, já si tam dnešní video bude takzvaný video o tom, že jsem upgradeoval trošku svůj setup a jo, můžeme se rovnou vrhnout do unboxingu. OK, takže tady mám balíček, jo, to se fakt skrývá mikrofon. A jo, tady vidíme jak unboxu, ovšem unboxu jednou za dlouhý čas, takže si to můžeme dát timelapse, aby jsme to přeskočili, neboť to bude trvat hodně dlouho, takže vám ukážu, až když to budu mít nějak polorozbalený. Mikrofon. No nekecej. Takže, tady je samotný rameno, shock mount, pop filtr, upevnění na stůl a mikrofon. Boom. Zrovna edituju tohle video, premiéru, kde se mi seká, takže jestli to bude napíšu, tak já to nemůžu. Ovšem, ten mikrofon, to zaostří. Takže tady máme ten pop filtr, který tady drží na takový železný oblasti, nevím jak se to jmenuje. Pak tady máme shock mount a to je proti otřesům, když náhodou třeba budu hejbat s tím novodem, tak aby se netřesl mikrofon. Tady má sam mikrofon, tady můžete kliknutím se oslumit. Jo. Pak tady ještě vepředu je nastavení zvuku, plus minus. Rameno samotný, tak to připomínám na stůl kabelem, mám tady vzadu do USB hubu. A jo, za mě to vypadá mega dobře a můžu se jít podívat na porovnání. Takže zde máme, jak zní můj nyní starý mikrofon. A takhle zní tento můj nový mikrofon, a.k.a. Tonor Q9. Ještě není nastavený, protože nevím jak na to, jenom jsem to udělal něco v premiéru s tím. Ale jo, za mě tento zvuk je velice kvalitní, vzhledem k ceně, za kterou jsem to sehnal. A jo, a do popisku můžete napsat nějaké videa, které byste chtěli, abych natočil. A pokusím se zase být aktivní, ovšem prostě jsem línej na to editovat všechno. A navíc, když se mi seká Premiere Pro, tak nevím, jak to opravit, takže to je ještě horší díky tomuhle. Ale jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ho dejte like, odběr, sdílejte ten kanál a uvidíme se u dalšího videa, šťastný nový rok a zatím čus!